Tak, když jdeme divočáky. Jsem si říkal, že budeme muset asi potřebovat docela léky, protože... Protože... Jich máme celkem málo a evidentně se tady jako nedají úplně sbírat jen tak mírnix týrnix, nebo... Nebo jsem to zatím jako přehlíd? Protože tohle není léčivka. A já tady žádnou jinou jako léčivku nevidím. Takže... Nebo žádnou jinou kitku tady nevidím. Takže pokud někdo náhodou ví, či neví, ono v tomhle biomu asi léčivky nerostou. Nebo tohle, počkej, není tohle léčivka, nebo co to je? Raflézie obrovská. Co to je? Vypadá a páchne jako hnící maso. To je i v reálu taková kytka, ne? Jak se to jmenuje? To je nějaká masožravka tohle. Ty jsi tu skoro furt, ale nepíšeš. OK, OK. Na YouTube mě máš od doby, co jsem začal točit Game Dev Tycoon. Ajajaj, tak to je dlouho, hele. To už je hodně dlouho, to jsi takový veterán. My máme hrobeček připravený. Jak jsme na tom sídlem tady? To on se ještě stále neupravili, aby to zůstalo otevřený. Ach jo. Ach jo. Drxátor mě sleduje od prvního dílu civilizace Aztéků, nebo tak nějak. A tak to je poměrně nové, ale to už je taky nějaká doba. A... No jo. Takže uši se nám tady léčí. To je nová členka kolonie, uši Misako. Ona je trošku průměrná. Průměrný člověk, který se... Jo, to je vlastně popis jako rasy a takový. Ona byla divoška, takže my jsme ji ochočili v podstatě, což je strašně vtipný. My můžeme už začít dělat nábytek, ne? Mimochodem. No jasně, komody a velký postele a takovýhle sranda věci. Pokud si dobře vzpomínáš, tak War of Mine... Ty krásu, to je starý, ale docela už. To už nějaký ten rok bude, hele, že jo? No, tak vítej na Twitchi. Tak, hejte se lidičky, já bych potřeboval, abyste začali jako makat trošku. Ow! Jsem to mohl stlumit, možná to upozornění lehce. Wow, kouste, děkuju moc. Díky za subscribe. Vítej. Konečně můžeš využívat nejlepší emotikon na celém Twitchi. Potato aim. Wow, to trošku mě to vyděsilo, protože jsem zapomněl, co jsem tam dal za zvuk. Necháme to takhle nahlas, to je sranda. Ano, výborně, potato aim, počkej. Pořádně to můžeme zaspamovat. Po subscribe to můžeme. Hele, jako mohli byste to pohřbívat taky někam, tyhle ty mrtvoly. Leze na tebe teplota, co máš dělat? Vezmi si Coldrex, zalez si do postele a koukej na stream. Si ani nepamatuješ, co se ti vlastně stalo? Nic, ty jsi tady se objevil la a my jsme tě mohli ochočit. Tak jsme tě ochočili a jsi tady taková divoška naše. Divoška, která je... to umí se zvířatama, trošku něco zasadí možná. No jako snaží se, ale nevím, jestli to půjde úplně. Boraxis ti bude pomáhat, on je v tom dobrý. No, Boraxis je náš vrchní zemědělec tady, minister zemědělství. S Jeřábkovou Boraxisovou se tady bavíš. To je prosím pěkně manželka Boraxise. Oni měli minulý stream svatbu. Což mě překvapilo, protože tady nebylo ani místo pro svatbu nikde udělaný. No, takže tak. A ty, prosím tě, uši... Prej, že nemám peníze na seba. Koule lhala. Hele, koule lhala evidentně. On člověk nikdy neví, co ta koule... Jak to ta koule má. Ona člověka jako tak nějak naláká, že párkrát řekne pravdu a pak zalže, no. To je těžký, hele, s koulí.
Tak, už nám tady sází brambory, Boraxis nám sází léčivý kořen, který teda budeme evidentně potřebovat hojně a hodně, kvůli tomu, že my tady žádný jiný nenajdeme a máme její 15, jí máme. Jak to, že máme 15? Jo? My jsme měli 16 nebo 14, teď nevím. Honga B, dělej, dostav to. My nemáme dřevo hlavně. Sakra porte už ale dost. Oni mají zadaný kácení tady, ale nikdo nekácí. Takže vrchní... Problém... Honga B dělá všechno, no. Honga B staví. Jo, on jde postupně, ale Honga B stavěl. Teď jde teda dělat lesníka. Za chvíli půjde dělat kováře a pak půjde nosit. Ne, on si to šel pokácet, protože nemá. Aha. Ghost má... Ghost ani nemá lesníka. Ghost to někde bere asi. To někde vzal. Někomu ukrad dříví. Šel do jiný kolonie, tam to ukrad. Taky si těší, že nové Age of Empires. Hele, viděl jsem to, myslíš jako ten remake toho původního Age of Empires. No. No to mělo vyjít teďka nějak už, nebo má to vyjít teďka nějak, nebo jak je to? Protože to byl jeden z důvodů, proč jsem vůbec upgradeoval na Windows 10. Nebo to možná mělo být loni už dokonce. Nebo letos jako nějak začátkem roku. To byl jeden z důvodů, proč jsem vůbec sedmičky hodil na desítky. Protože jsem se tomu bránil zuby nechty. A... No. Takže to možná jako... Remake už vyšel dávno. Aha, tak nic. A jo, počkej, oni něco hlásili přece, ale to už je nějaký měsíc, co hlásili nějaký nový Age of Empires. Jo, to už je tak dlouho, že jsem na to úplně zapomněl. No něco hlásili, ale nevím vůbec, už si nepamatuju, co to jakože má být, nebo co tohle. Jak to udělat? Koho? No hurá, Jeřábková tady odnese toho tlustěcha, který na nás zautočil. Máme dřevo? Nemáme dřevo. Ghost vaří, Honga B nosí, jak jsme tady na tomhle? 1,6 dnů. Musíš to uvařit, hele. Co jdeš dělat? Ty jdeš dívat se na mraky. Ve 13? Jo, vy máte relaxaci vlastně teďka. Můžeš konečně dělat to, co si potřeboval k životu? A je, darovat body. A sakra. Já jsem to dal vlastně na subscribery. No vidíš to. Mně přijde, že oni tady dělají spoustu věcí, ale nedělají jako nic vlastně. Já jsem v těch činnostech ztracen. Víte co, uděláme to takhle. Uděláme to takhle a protože tohle to mě nějak po té 19. alfě mě to... Nejde s tím. Santy, horník, kovář, krejčí, řemeslník. OK, dělá dvě činnosti. Jednu, kterou mu... Tohle je vlastně jedna činnost, že jo? Nebo jedna ta vlastnost. OK, a nosí. A výzkumníky ještě, když tak. Výborně. To tam necháme. To potřebujeme, aby primárně zkoumal a... aby případně dělal nějaký jiný věci. Boraxis je farmář, jasně, to potřebujeme, aby farmařil a případně kácí věci, ale teď prostě dělali jsme moc velký políčko a jemu to trvá strašně dlouho a přitom není tak blbý, je osmička. I když vlastně na tohle potřebujeme minimálně osmičku, takže proto asi. Honga B je taková holka pro všechno, lovec, trenér, stavitel, hlavně ten stavitel, to je taký naprd. Ale další stavitel je Ghost a Ghost je taky kuchař. A kuchař je taky Jeřábková. A je zajímavý, že Jeřábková nic jiného jako nedělá. Co dělá Jeřábková vůbec? Ona nosí podle mě hlavně. Ona je taková nosička. Byli, že jo, v... Nevím, jak to chodí přes to pole, tak je to pomalejší. Co se ti nelíbí Jeřábková? No, ona mě slyší, že jí pomlouvám. Ona je taková nosička, víte co? Ona, jak byli lovci a sběrači, tak ona je nosička. Ona se nedostala ani na sběračku. Ona je prostě nosička, no. Nic, nebavíme se o tobě, neposlouchej, Hřábková. Tak.
Nazdar jedle, vítej, čau čau. A ještě se těším na nové Mount & Blade a taky se těším na pátek. Jo jo, hele, Mount & Blade to bude to, já se těším teda, až řeknou, kdy to bude, Mount & Blade. A pak se teda budu těšit jako víc, ale no, uvidíme. Zatím neoznámili jakože kdy. Dobrá, začíná se nám to masíko. On problém je, že on to nedělá z masa, hele. A nikdo, ale hlavně nám nikdo neuklízí. A to je zásadní. Uši, ty taky děláš všechno, co? Proč děláš kováře krejčího? Já ti to asi odstraním, hele, kovář a krejčí. Co ty na to? Uši. Řemeslo trojka. To spíš lékařství, to spíš dostaneš lékařství. Doktora máš, dobrá. Tohle ti odstraníme teda. Lesník, farmář, budeš se učit na farmáři, kde máš bonus, že jo? To samý lovec. Má vůbec luk teda uši? Dal jsem ti luk. Máš luk. V pořádku. Hele, postavili ti už dokonce pokoj. Jsou hodný, jsou šikovní, co? A nemáme zase dřevo, ty vole. Tady máme 50 kousků. Tak si pohraj manuálně s prioritami prací. Počkej, myslíš jako s tímhle? Jedle, myslíš s tímhle? Jak mě napadlo jméno Dr. Z? Nevím, nějak jako normálně. Ne, mně se líbila vždycky Futurama. Futurama to byl můj, to jsem měl radši než Simpsony a nějaký jiný další kreslený seriály. Animovaný seriály. A prý jsem byl na přijímačkách na Medidu úplně poslední. Jo, vidíš, sakra. Jsem mohl pokračovat v tom. Jsem na to úplně zapomněl. Jsem chtěl mluvit pravdu. Co pak to máme? Mlíko. Z vesmíru nám přistálo mlíko. To je super. No, takže Dr. Z ve Futuramě Dr. Zoidberg, že jo? Tak to bylo... Může tady někdo ten svinčík uklidit? My nemáme uklízeče. My nemáme vrchního uklízeče, já potřebuji vrchního uklízeče. A vrchním uklízečem bude asi jeřábková Boraxis, no. A nebudeš nosič, ale asi. Vře ona, když nebude nosič, tak neudělá. Když bude nosič, tak nikdy neudělá uklízeče, protože furt je co nosit. To je ten problém. Ale už budeš ještě spát tady, pak tě přestěhujeme. Nějaký dřevo na skladě už máme, tak to je krásný. To nám už... Vykácejte to tady v kolonii, ať nechodíte furt daleko. To tady poroste. Tak, pousaďte se všichni tady, jak schválně večer se spustí ten... Ruch, ten šum tý džungle. Je super. Už jí šla spát. Hele, už šla spát, nerušte jí, jo? Běžte taky spát. Počkej, já jsem jí vůbec nezadal určitě tohle, že jo? No, jasně. Vstávej, ještě máte relaxaci hodinku. ještě můžeš jít tady kecat s klukama a s holkama. Co je řábková? Hází kameny, jo, ona hází kameny tady. Je do kruhu, jo, vy se snaží trefit skrz ten kruh, teď mi to došlo. To brzo. Teď mi to došlo. Jak jsme na tom s různýma kůžema a blbostma? Máme látky 64. Hmm.
A k nám šli spinkat všichni. Je krásný. Kolonie spí v klidu, míru. Hele, tady máme jednu geotermál, tady máme druhou geotermál. To využijeme určitě. Tady někde něco? Tady nikde nic. Jak jsou na tom ty bobule? Nijak, protože žádný nemáme, OK. Počkej, to je moc. Moc bobulí. A to je moc bobulí, já nechci tolik bobulí. Vezmeme jenom tady, co jsou... U nás. To skliděj. Ocel máme na 280, to je docela dobrý, už si vstává, to je ranní ptáče. Co jsi dělal, jsi vzít jídlo, tak... Co se stalo, už ježišmarja, ona se otrávila, nekompetentní kuchař, no. Nekompetentní kuchař, to je... Uej. Divný mňoukání teda, Roberte. Robert nám divně mňouká. Kolik je vůbec Robertovi? Robertovi je 8. A ty druhý čičině... To je druhá čičina. Kolik je Ježíkovi? Ježíkovi jsou 2. Okay. To je druhá, tady je druhá čičina. Ne, to je Robert, tady je druhá. Eleanor, 4. Hmm. Tak. Typuji, že kuchaři spadl diplom do sopky. No, tady do gejzíru. Vezmeme jednoho pavoučka, 2 broučky, 4 lístky tady z opuchníku, zamícháme a máme dobrou mňamku. Takže tak nějak nám asi ghost vaří tady. Dobrá, potřebujeme tady udělat taky tohle. Hele, uděláme ti postel. Uši mi se jako bude první, kdo bude spát na posteli. A těch bobulí moc není v tom keři, to je zajímavé. Tak, tady máme dřevo. No, taky celkově toho dřeva moc není vůbec z těch surovin. Neupravovali to nijak. Máš si zaplatit suba i příště? Bez pochyby. Hele, třeba teďka koule mluvila pravdu. Já to poznám, kdy ona mluví pravdu a kdy ne. Jo, teďka to je bez pochyby pravda. Já jsem koukal, já jsem se teda snažil ještě ráno, trošku mi to tak napadlo, googlit, co teda jako v tom džunglovém biomu dělat, jo, jako s tím mrazákem. A já jsem, oni tam psali, že to je docela problém a že to je docela těžký, zvlášť ten džunglový biom, a že by si radši být tím, kdo se ptal, vybrali jako ten nějaký třeba severní biom, jo, kde nějakou tundru nebo něco takového, že radši by nějaký ostrov nebo ledový moře nebo něco, než džungly. Tak jsem říkal, OK, tak to jsem si asi něco vybral. A že prej prostě co nejrychlejc se dostat na klimatizaci. Takže vlastně po kovářství, když uděláme kovářství, tak jedeme elektřinu a jedeme klimatizaci. Což bude trvat teda jako neskutečně asi dlouho. Může mi někdo říct, co dělá Santy? Přendává mlíko z místa na místo. Zametá. Ten Santy má zkoumat. Počkejte, víte co? Uklízeč, určitě mu zrušíme. Tak. Teď jde dělat... palivo na sporák. Já bych mu musel zrušit i toho nosiče, ale normálně asi. Mluví doktor Koule? Koule, dohodli jsme se, že budeme říkat, že ano. Ano? Dohodli jsme se, že... Hoď tam priori... Ne, proto jsem to přepl, kurňa. Vole, víte celou... Poslední 2 streamy jsem to měl takhle. Takhle to nefunguje, je to dojebaný od 19, od Alfy. Tak to přepínám na tohle, jestli to náhodou nebude lepší. Protože tohle teď, jak je to udělané, ty činnosti, tak oni se prostě k ničemu vůbec nedostanou.
A je jedno, jestli to mám na dvojce, trojce, čtyřce, jedničce, prostě buď to mám, anebo to nemám. Takže už vyjde na stejnou, dělat takhle. Psychické uklidnění menší rysu. To se zase hroutí uši. Proč se hroutíš? Co chceš? Otrava z jídla. Zažívá prudkou bolest. Ale prosím tebe. Noční sova ve dne. Jo, vidíš to, ty jsi vlastně, ty chceš být v noci. Dáme tě na noc. Co kdybychom ti dali? No jo, ale ty nemáš pomalu jako kde spát možná. Tady budeš spát. Hele, počkej, tady ti to dáme. Nastavit vlastníka, uši Misako, výbordelně. Dáme ti to, jak jsem to dával sem, dáme ti to sem. Tak. Víš pravdu, nemám páru. A jo, nějakou komodu, ale na to počkáme, až zase natěžíme ještě víc dřeva. Třebu naše tři teda evidentně víc dřeva. Tak, OK. Santy konečně zkoumá, to je paráda, to jsem rád, že jsi k tomu tak jako dostal Santy někdy. Tak bychom mohli tady udělat třeba ještě nějaké pasti, když už nic, ale... Já vím, že to je celkem drahá sranda na dřevo, ale budíš. To tam uděláme. A uši bychom mohli teda... předělat. Jaký to předěláme? Já jsem nikdy noční to... uvidíme. Takže v práci ty budeš... Kolik ona spí? Jedna, dva... Osm políček. No tak bude spát osm políček. Bude spát, řekněme... Takhle. Tady budeš mít relax. To je před spaním relax. Tohle to je cokoliv. To. Tady budeš mít normální práci. Kolik oni mají? 6 hodin práce. O půlnoci si dáš... O půlnoci si dáš gáblík. Si dáš něco na, dáš si něco na zub, hele. A... Zbytek si dáš práci. Kolik ona spí? 8 hodin? Takže takhle. Takže takhle, takhle. Kolik to je? 7, 6 hodin. To je 13 hodin práce a oni to mají taky 13 hodin práce. OK, tak to je fajn. Dobrá, to by třeba mohlo fungovat. 6, 8, 8. Uvidíme. Umřou všichni hrozivou smrtí v tomto streamu? Asi jo. Asi ne, hele, to se nestane. Já jim věřím, to se nestane. To maso už bude asi docela zkažený. Dá se jim přikázat jako, aby dělali přímo z masa jenom? Pemikan je z masa, ne? No jasně, hele, uděláme pemikan. Přidat úkol. Vyrob pemikan. Nevím, vyrobu třeba tolikrát. Budeme potřebovat na cestování taky. Ghost. Nebo Jeřábková bude vařit. Kdo má lepší kuchařský schopnosti? Kdo otráví míň kolonistů? Ghost je na trojce a Jeřábková je na čtyřce. OK. Jeřábková, co děláš? Uklízí kamennou suť, to je strašně důležitý, Jeřábková. Jo, a to je ono, ona má za chvilku tu celou kolonii uklizenou, ale protože má, jo, já jsem jí musel sebrat i nosiče, protože by se k tomu nikdy nedostala, tomu uklízení. Jenže ona to má tak za chvilku udělaný, že mezi tím, že už pak může dělat další věci. Prioritně uvař. Nelze upřednostnit, protože... Hele, víš co? Uděláme to jinak. Tohle to zastavíme. Lord Kosák! Vítej, Kosáku! Lorde Kosáku! Vítejte. Jo, jde pro maso, super. Tak, ona by zase prioritně vařila...
Nová funkce napadla mě. Nenapadla, ona už je tady. Stačí se koukat, OK. Stačí se koukat, dobrý. Napadla mě nová funkce. A ona tam je. Je by bylo fajn, kdyby to bylo třeba ještě jako očíslovaný asi. Nevím, si stěžu. Si vymýšlím moc, tak, dobrý. Sluneční erupce. Veškeré elektrické přístroje jsou nepoužitelné. A my nemáme žádný elektrický přístroje. My jsme úplný primitivové. Nazdar, kosáku, vítej. Čau, Pepiku, nazdar. Čichám zajímavý stream. Čicháš, správně. A... Dokolika to vidím? Hele, klasika do 9 zhruba. Nazdar, Bramboroide, vítej. Dokolik, jestli u mě fučí taky hodně, ty vole, málo mě to odfouklo, málo jsem se nedostal domů. Málem bylo po streamu normálně. Tak, ta nám udělá z toho jídla pemikan, který nám nějakou dobu vydrží, třeba 1,2 let, že? To z želvy, bobulí a brambor. To je prostě taková výživná... Proč to nestakujou? Protože to bylo zakázaný. A to je zakázaný, jo? Repráky hír a to je zakázaný. Zase nemáme bobule, pojďte dělat ty bobule. Tak. Dřeva máme 184, protože z nám stavějí pasti, nedostat. To bude taková jako naše mažinotová linie tady. S pastí. A tady nám kácí, výborně, tak uši nám spinka. Už se zbudila. Kolik je hodin, že se zbudila? 17.00. Má velký hlad, zažívá prudkou blbu, příšerná ubytovna, si taky nastí. Hele, musíme začít dělat trošku vážné riziko zhroucení. No, uši se nám hroutí. No, to je rušený spánek. A to je jenom jednička, to jí nevadí. Ale ještě je furt nemocná. Podle toho zvracení odhaduji, že ano. Nábytek, potřebujeme teda udělat... Můžeme dělat noční stolek. Prvé, kolik stojí noční stolek? 30. 30 stojí noční stolek a kovanou 50, v pořádku, dobrá. Tak. Brno, padají nám tu stromy, ulítávají tašky na střeše, prostě bomba. Ještě, že máme plochou střechu. Takový fučák tam je. Nebo kvičkák. Duk. Nazdar Duku. 4972. Vítej. Vítej na streamu. Koule mám dát donate. Nesázel bych na to. Ty vole, koule, ty jsi blbá. Koule, ty jsi blbá. Ach jo. Ale menší riziko zhroucení. Výborně. Prostorný interiér, má nízká očekávání. Hele, bej tebou, tak ty očekávání ještě o něco víc snížím a nebudeš mít tak blbou náladu. To se přece vyplatí, ne? Ona je na tom hodně špatně, co? Bolest silná, velmi špatná. Se hodně otrávila. Vážná otrava jídlem. Do prkínka. Aby nám nezdrhla zase. Ve stylu jako, ty já radši nezůstala v džungli. Tak, Santi zkoumá. Zkoumej, Santi. Protože potřebujeme pořádně... Už jsem myslel, že zase dal někdo follow. potřebujeme tu zbroj, nebo co to je? Kovářství potřebujeme a pak elektřinu. Kdo má? Santi, no. To je náš řemeslník, to je blbé. Protože já bych potřeboval možná vyrobit nějaké... Co tady můžu vyrábět? Kmenové oblečení, ale z nějaký látky, kůže a tak dále, že jo? 60 surovin, OK. To nám říká, že potřebujeme lovit. Abychom měli kůže.
My můžeme žrát. Hele, ten pemikán, jak moc je takový stravitelný, nestravitelný pro ty kolonisty? Trvanlivá, rozemletá směs sušeného masa, tuku, rostlin se chutně vyřezá, neodrazí, vydrží velmi dlouho bez chlazení, je skvělý na cesty. OK. Hořlavost 60%. to je slušný. To je slušný. A já tady nic nemám, hele, normálně. Ty se mám nějak bijou textury. Nosorožce, hele, na nosorožce si fakt jako netroufám. S našima lukama a netroufám si ani tady odemknout tohle. Zatím. A vypadá to, že žádné zvířátko za námi, hele, činčila. Tu musíme to, tu vezmeme. Žádné zvířátko za námi tady jako nepřišlo. Krysa. Zkazí se za 12 hodin. Kasuár. Žádná zvířátka zde nejsou. Kromě krys, činčil. No. Nazdar Kubo, čau. Marinkil, nazdar. Měj se, Ondrxátore, čau čau. Jste na otevřeném prostranství, to je šílenost. No to věřím. Tady taky celkem takový otevřený prostranství, hlavně to u takový dlouhý jako třídy, dlouhý ulice, široký. Takže tady jako fičák je tu slušnej, naštěstí tu nic nelítá, ale dobrý. Jdu vyhladit ty stěny. Ty pak vypadají jak z kamenných bloků. To je dobrý, to je zajímavý. Akorát asi nejdou vyhladit dřevěný stěny. Možná vybrousit. A jeřábek Boraxisová, co dělá uši? Zvrací. Jo, zvracej dál, neboj. Ona na tom fakt furt blbě, slušná jídelná, noční sova v noci, to se nám povedlo, tak to je, už se cítí o něco lépe. Nevzhledné prostředí, teď máš kytek pro boha, to je, dítě to, koukni se na to, denivka tady nám roste, nebo denivka. Denivka v noci, no to je taky. Dobrá, noční stolky jsme postavili, takže teď by měli být docela jako happy z toho, že mají mobil večírek. Mobil večírek, už jsme to prošvili normálně, tak kecám a... docela pohodlí, to se mi líbí, docela pohodlí. Má fádní ložnici, jo, Santy je vlastně asketa, my musíme, no jasně, my musíme udržovat hnusnou ložnici, nebo hnusnou, strohou. Nesmí být moc pěkná, takže žádný obraz od nějakého Jacksona Pollocka nebo od něčeho. Já jsem to četl, Kubasi. Co ty jsi měl za kolonistu? Jak se jmenoval? Já si to vůbec nepamatuju, že jsi tam byl nějaký ty kolonista. A já nemám kasuára, takže nemůžeš být kasuára, když nemám kasuára. Už nám na ona i pomalují. Tak prej ani nejde dát donate. Jak to? Nejmenoval? Zemřel? No tak, když ses nejmenoval, když jsi nebyl kolonista, no tak nemůžeš být zvíře. V tomhle, tady. Můžeš být kolonista, ale. Když jsi neměl kolonistu předtím. A co bude dělat uši, to by mě zajímalo. Odnese mrtvou krysu na skládku. To bude přes celou mapu, v tom svém stavu. Zotavuje se. No, jak se bude zotavat po cestě. OK, to zrychlíme tohle. Psychické uklidnění skončilo. Inspirace, rychlochůze Santy. No, to jste inspirovali blbýho kolonistu, jste měli inspirovat uši. Teď by se jí rychlochůze docela hodila. Škoda, ale za pokus to stálo.